pracuji jako tiskový mluvčí klubu. Mám na starosti starost s médií, kontakt s médií. Jsem vlastně šéfredaktorem klubového magazínu, šéfredaktorem klubového webu, obstarávám i sociální sítě. Náš stadion je jeden z nejstarších stadionů v první lize a každý fanoušek, co sem přijde, tak pocítí to kouzlo starodávného dělíčku a i v tomto miluju. A myslím si, že naše hlavní tribuna je jedna z nejstrmějších v republice a tím pádem každý fanoušek má velice blízko na to hřiště. V současné době, kdy všechno místa musí být k sezení, má stadion v Dělíčku kapacitu 5000 míst. Tady je šatna Ačka, prvoligová šatna. Jak vidíte, je tady bordel, protože v současné době jsou hráči na soustředění. A překvapuje mě, že tady není zrovna takový smrad, který tady převládá v týdnu. Takže teď se nacházíme v regenerační místnosti, máme tady saunu, výřivku, máme tady i bazének. Asi nejčastějšími návštěvníky jsou mladěši, no, takže Lukáš Budinský, Petr Nerad, David Bartek, ty si tady čvachtají ve vodě asi nejčastěji. Nyní se nacházíme ve druhé masérně, máme tady v Dolíčku dvě masérny a tato patří Martinovi Vávrovi a to je asi o trošičku víc navštěvovanější, protože je líp vybavena. Jak si můžete všimnout, je tady bordel. Nacházíme se v kanceláři obchodního manažera, kde vlastně vznikají a domlouvají se většina obchodních partnerů, většina obchodních smluv. Vedle mám vlastně malou zasedací místnost, kde máme společně s Tondou Panenkou, který je čestný prezident klubu. Takže tady trávím hodně času, trávil jsem ho i dřív a snažím se vlastně tady i člověka chytne ten duch tady, takový tý fanouškovský, tý rodinný atmosféry. Tady v té místnosti probíhají pozápasové tiskové konference. Vždycky tady se trenéři setkají s novinářem a odpovídají veškeré dotazy. Máme tady vystavené i nějaké klubové trofeje a poháry. Tady to je místnost, vlastně druhá místnost kustoda, kde tady připravuje komínky s oblečením jednotlivým hráčům, takže tady před tréninkem vždycky hráči mají připravený tréninkový oblečení nebo před zápasem zápasový oblečení. A tady za mnou je prádelna, kterou má na starost paní Koláčová, takže se vždycky hráči přijdou, nahází se špinavý oblečení a na druhou fázi už mají samozřejmě čistý připravený. Tady jsme v odpočívárně, kdy hráči vlastně tráví volný čas mezi dopoledním a odpoledním tréninkem. Mají tady herní konzoly, kde, co jsem koukal, tak nejčastěji tady hrajou asi golf. A zase nejvíc času tady tráví mladěši prostě, jo, takže. A potom tady hrajou i fotbal, myslím, a to je největší přeborník ve fotbale u nás, asi David Bartek na PlayStationu. A pak tady probíhají předzápasové taktické porady, takže tady možná tajný informace teď ukazuje, možná ligová sestava, nevím. A starší hráči tady v zadní části místnosti si lehnou, odpočívají a tráví čas mezi tréninky nebo před zápasem. Vlastně dělám jako hlavní účetní, což obnáší i jako ekonoma celé společnosti a nedělám jenom to, ale dělám i marketingové věci a tak dále a tak dále. Je tady vlastně celý jádro této společnosti, bez mě se nikdo ani nehne. Já teprve tady jsem již druhým rokem, takže vlastně ta atmosféra mě de facto vtáhla. Když jsem předtím na fotbal moc nechodila, ale teď mě to vtáhlo. Tohle je nejzajímavější část naší výstavy, tedy je tréninkový deník z mistrovské sezóny. Mamka vyhrála jediný mistrovský titul v sezóně 82-83. Tady jsou vlastně všechny statistiky všech hráčů. Pro fanoušky myslím, že hodně zajímavý. Roku 1927 Bohemka odcestovala do Austrálie a tato vitrína je věnovaná právě tomuto turné. 20 zápasů, 15 z nich vyhrále. Obrovská euforie, dali nám klokany na cestu na zpátek a od té doby bylo jasné, že ten klokan musí být i ve znaku.